Na Českou jsme viděli první skok Vanessy Mašové, která se připravuje na druhý skok. Na Praze bude závodit Anna Krýsová a na Prozník momentálně je nastoupená Karin Kolerová. Thank you.
Na kolegyně se připravuje závodnice z Jičína, Holand Kristýna. Na přeskoku uvidíme závodnici z Brna a tou bude Adela Mužičková.
Thank you.
na Bradlech jsme viděli zvětší terénu počínu a další závěrnicí, která se nám na Bradlech představí, bude Adela Kukačová. Na prosím tě, kulhavá sára. Jo, dobře, děkuji. Na kladinu se připravuje závodnice ze Znojma a to je Nela Antonela Smejkal. Že jako Bůh jim pomůže, že, nebo že třeba se vypne gravitace.